Trojice dětí z mateřské školy Chrastava se umístila na druhém místě v celostátním kole výtvarné soutěže Požární ochrana očima dětí. Dva z trojice autorů jeli za doprovodu ředitelky školy a místostarostky města převzít ocenění na zámek v Přibyslavi. Zde sídlí Centrum hasičského hnutí a je zde i hasičské muzeum. Pro hosty byl na uvítání připraven slavnostní oběd, po němž se všichni přesunuli na zámek, kde ve společenském sále byly oceňovány jednotlivé soutěžní kategorie. Nyní vyhodnotíme kategorii M2. Na druhém místě děti z mateřské školy v Chrastavě Matěj Varga, Adam Broš, Natálie Pejnešová. Tak blahopřeji. Natál, co jsi vystavovala? Dělala jsem jeden obrázek s Máťou a ještě s Adamkem Brozem, hasiče, který jsou v noci, hasej požár. A jak jste to malovali? To jste malovali dohromady, všichni tři? Jo. Já jsem vystřihoval nebo vystavoval hasičský auto. To jsi maloval nebo to bylo vystřihovaný? Nejdřív jsem to namaloval a potom to paní učitelka udělala, vystřihla to. Využili jsme návštěvy na Přibyslavském zámku, abychom si prohlédli a mohli občany Chrastavy seznámit s tamním hasičským muzeem. A zdejší muzeum, který dneska patří Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, vzniklo v roce 1973, kdy byl první záměr. První výstava se tady otvírala v roku 1975, takže dneska už to máme 40 let. Muzeum jako takový má 15 sálů, 3,5 tisíce čtverečních metrů výstavní plochy a je zde mnoho zajímavých exponátů. Sezóně od 1. dubna do 31. května máme otevřeno denně, krom pondělka, tak jak na většině zámků. A od 1. listopadu do 31. března na telefonní nebo písemnou objednávku, anebo i když někdo přijde, protože my jsme tady jako zaměstnanci, je nás tady 5, takže kdykoliv, kdokoliv vás provede. Zájem turistů je o vaše expozice? No tak nemůžem si stěžovat. Jak to je s financováním? Určitě je to poměrně náročné udržovat takové to muzeum. No tak samozřejmě, není to jednoduché, ale protože, jak už jsem sdělil, toto zařízení je Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Všichni víme, že to je největší společenská organizace v rámci České republiky. A tato organizace žádá prostřednictvím grantu ministerstva vnitra o nějaký grant a nějakou dotaci. U nás v Chrastavě jste byl na muzeu se podívat? A ne jednou. A je tam co obdivovat, protože naše výstava jako taková je velice zajímavá, ale u vás je obdivuhodný to, že vlastně to dělá sbor dobrovolných hasičů.